Já vám přeji krásný den u dnešního živého vysílání, které je na téma sebeláska. Sebeláska a neb čtyři účinné postupy, které vám s ní můžou pomoct, pokud máte touhu se začít mít rádi a pokud vnímáte, že tomu tak u vás není. Já počkám, až se připojíte, až mi napíšete do komentářů, že naše spojení funguje, že se dobře slyšíme, že mě vidíte, a hned poté bych začala s tímto tématem, o které si často píšete. Víte, já jsem žila v tom, že na téma sebelásky je napříč internetem poměrně hodně záznamů, poměrně hodně řádků v textech, poměrně hodně videí. A tak jsem si udělala čas a tak nějak jsem se podívala na ten průřez té tvorby různých řečníků, abych věděla, čím to je, že nějakým způsobem se ty informace až tolik k vám nedostávají. Čím to je, že vidíme desítky videí nebo si čteme stovky řádků v nějakých blogových článcích a nic se neděje. Neumíme to uchopit, neumíme to přijmout, neumíme to pochopit, neumíme to zpracovat, zkrátka si připadáme pořád stejně. A došla mi jedna věc. Víte, mně přijde, že někdy zbytečně věci komplikujeme. Že někdy zbytečně mluvíme v názvosloví, kterému nerozumíme. Že někdy zbytečně máme pocit, že když předáme přehršel informací a když předáme mnoho postupů a že když předáme zkrátka mnoho a mnoho a mnoho slov, že to bude lepší. Ale leckdy to má zcela opačný efekt, protože pokud ten výběr je velký a pokud je chaotický a pokud nemá nějakou prostě systematickou návaznost, tak se v něm ztratíme. A potom stojíme na místě, tamhle si něco přečteme, tamhle si něco poslechneme, tamhle se něčemu zavěnujeme, den, dva, tři, nevidíme výsledek a vzdáváme to, protože máme pocit, že možná nejdeme úplně správně. Máme pocit, že jsme to nemuseli uchopit správně. Zkrátka jsme zmatení. A tak já bych vám dneska chtěla říct možná pro vás známé, možná neznámé, jak pro koho, podle toho, v jaké fázi se nacházíte. Čtyři věci, které z mého pocitu, pohledu, pokud byste je jenom přijali, pokud byste nad nimi jenom zapřemýšleli a tím je aspoň malinko na začátek implantovali do vašeho podvědomí, tak na sobě uděláte obrovský kus práce. Víte, co se týče sebelásky, tak je to téma, které mě pořád a pořád překvapuje. Protože já už dneska, když se ohlédnu několik roků zpátky, tak taky vidím vlastně období, kdy jsem se neměla moc ráda a kdy jsem si brala k srdci určité věci, jako to známe asi všichni, kdy jsem pochybovala nad nějakými věcmi. Ale tím, jak uběhlo několik let a tím, že se člověk nějakým způsobem tou prací na té mentální složce někam posunul, tak pro mě teď, mám-li k vám být naprosto rovná, z mého pohledu je to pocitově naprosto nepochopitelný. Je pro mě naprosto nepochopitelný, že bytost, která je stvořená proto, aby tady prostě žila, aby mohla projít tou pozemskou zkušeností a je originální, je autentická a je jedinečná, prostě jedna tady na tom celém světě, kde je několik miliard lidí, se nemá ráda. Víte, když se nad tím zamyslíme, my od dětství do sebe vtahujeme určité věci, které nám škodí a z kterých plyne jedno obrovské sdělení. A to sdělení je, že si musíme lásku zasloužit. Jo? Máme pocit, že lásku si musíme zasloužit. Musíme se nějak chovat, musíme nějak jednat, musíme například dělat kroky, které se někomu líbí, musíme je dělat proto, abychom se mu vlastně zalíbili, zavděčili a aby on nás mohl mít svým způsobem rád. A tahle představa je naprosto lichá. A bohužel vzniká často v rodině, u rodičů, kteří vychovávají své děti. Mohla bych mluvit o sobě,
a můžu mluvit i z té role rodiče, je to někdy obtížné uchopit a je ta hranice velmi tenká, je velmi tenká a vlastně my na ní neustále balancujeme a měli bychom si s každou další větou a s každým dalším slovem, které proneseme, anebo s každou další větou a s každým dalším slovem, které jsou pronášeny směrem k nám, uvědomovat, jestli to takhle chceme. Jestli je to to, čemu se říká bezpodmínečná láska. Jestli je to to, co v člověku vyvolává umocnění té jeho jedinečnosti, anebo jestli je to něco, co mu vlastně říká, že pokud se nebude chovat tak, jak my chceme, a pokud se nám to nebude líbit, tak ho nebudeme mít rádi. A budeme-li k sobě upřímní, tak se to děje velmi často. Velmi často. Ve větách, které nám přijdou už dneska třeba přirozené, zautomatizované. A je poměrně složité tento destruktivní proces v tom myšlenkovém schématu zastavit. Tak a jdeme rovnou k věci. Ty čtyři cesty, které z mého pohledu jsou nejdůležitější, pokud uvažujete nad tím, že byste se opravdu chtěli začít mít rádi. Protože pokud to neuděláte a pokud se nezačnete milovat a mít rádi tak, jak jste, tak, jak teď se díváte na toto vysílání, v tom těle, ve kterém sedíte, v myšlenkách, které máte a v situacích, které se kolem vás dějí, tak se nemůžete posunout dál. Toto je první věc. Sebeláska a naučení se tomu mít se rád je první věc, s kterou vy jste se narodili a kdyby lidé kolem vás nedělali určité věci a neříkali určité věci a nevnukli vám určité vzorce, které vám v tom nyní brání, tak byste se nikdy mít rádi nepřestali. Víte, jsou kultury a jsou národy, které tím, jak nezasahují do toho vývoje bytosti, a jak se snaží nějakým způsobem jí neuzurpovat a nebýt k ní majetnický a nesměrovat jí neustále a zkrátka jenom tak s nadhledem jí pozorují, tak ty bytosti tu sebelásku tam mají. Mají tam od narození, mají tam vštípenou a nikdy ji nestrácí. A pozorovat takové národy, to je něco nádherného. Jo, já si vybavuju malé vesničky v Africe, úplně odlehlých částech, nemyslím teďko vesnice, které jsou turismem prolezlé skrz naskrz a kam se zkrátka vozí autobusy plné turistů, aby se podívali, jak domorodí lidé žijí. Ono to s tím nemá nic společného. Ale jsou odlehlá místa, jsou odlehlé vesničky a tam, když pozorujete ty děti a ty teenagery a vůbec už ty dospívající jedince, tak tam vnímáte, že o sobě vůbec nepochybujou. Že oni jsou si vědomi toho, že tak, jak tam stojí, ať už něco umí nebo neumí, ať už něco se jim povedlo nebo nepovedlo, ať už něco dokázali nebo teprve dokáží, myslím v tom smyslu toho, co oni chtějí, tak pořád vědí, že jsou ucelené bytosti a mají se tak rádi. Vůbec tam není pochybnost. Tady u nás je určitá pochybnost skoro v každém jedinci a je to velmi smutný a začíná to opravdu v tom dětství. Tak, první věc, kterou bych chtěla zmínit v tom dnešním vysílání, jak se k sebelásce co nejrychleji vrátit, protože skrze ní můžete kultivovat kolem sebe nejenom jinou energii a nejenom jiné vyzařování a nejenom zvyšování vibrací, ale hlavně skrze ní kultivujete potom lásku k jiným lidem, protože pokud se rádi nemáte, tak si můžete namlouvat, že někoho milujete, že ho máte rádi, ale většinou jsou to pouze závislé vztahy. Protože mít rád je bezpodmínečný proces. A v první řadě ho musíte umět aplikovat sami na sebe. Pokud chcete zažít bezpodmínečnou lásku směrem k jiným bytostem. Tak, ta první věc, která je velmi důležitá, je, buďme k sobě trpěliví. Mě překvapuje, a velmi mile mě překvapuje, kolik lidí poslední dobou na sobě začíná pracovat.
Možná k tomu přispěla ta doba, která teďko je. Možná si uvědomujeme věci, které jsme si měli uvědomit. Možná, že díky tomu, že máme pocit, že se teď dějou věci, které nás nějakým způsobem negativně ovlivňují, se právě posouváme dopředu. Ale zkrátka je obrovský nárůst množství lidí, kteří na sobě chtějí pracovat, kteří se chtějí přestat cítit špatně, kteří nechtějí svůj život prožívat tak, že neustále myslí na svoje problémy, na to, jak ošklivě vypadají, na to, že málo vydělávají, na to, že nemůžou si něco dovolit, na to, že se jim nelíbí, že mají nadváhu nebo podváhu. Prostě lidé chtějí docílit vnitřního klidu. A jejich množství je teď poměrně závratné. A je to fajn a já to kvituju a vidím to i v mém projektu. Na druhou stranu, pokud se podívám na vaše komentáře, pokud vás vyzývám k tomu v uzavřené skupině Detoxikuj život, aby jsme nějakým způsobem spolu komunikovali, abyste se k něčemu vyjadřovali, tak je nespochybnitelný to, že ve chvíli, kdy ta práce u té konkrétní osoby začne a ve chvíli, kdy ta daná osoba má mít trpělivost sama se sebou, tak se leckdy zastaví. Jako když si představíte nějaké rozcestí a ta osoba se zastaví, protože nevidí výsledek hned. A já se tomu musím vždycky pousmát, protože víte, hned, pokud má mít něco smysl a pokud to má mít přidanou hodnotu pro vás, pro svět, pro to, jak vy se cítíte, nelze udělat nárazově, abyste viděli výsledek nic. Ale zároveň jde hned udělat všechno. Kdybyste hned udělali první krok, budu o tom mluvit za chvíli, a každý den jste jeden tento malý krok dělali, tak za měsíc uvidíte výsledek. Je to úplně stejný, jako když si doma necháte naklíčit semínka. Jo, semínka, například paprik. A taky tam nechodíte a každý den nešťouráte párátkem do té hlíny a nekoukáte, jestli už ta semínka povyrostou, abyste je mohli potom přesadit do skleníku. Neděláte to. Prostě trpělivě čekáte a každý den se o ně staráte. To znamená, zaléváte, kypříte, nenecháte tam navát nějaký plevel. Staráte se. Jo? Staráte se a věříte. To znamená, konám a věřím. To samé je, když třeba maluju obraz, tak mě velmi, velmi dlouhou dobu trvá, než natáhnu plátno, než si připravím pozadí na ten obraz, než si rozdělám barvy. Je to zkrátka proces a taky nechodím a v každé té dané minutě nebo v každém tom dni, kdy to chystám, si nenadávám za to, že není obraz hotovej. Že zkrátka nějakým způsobem to není hotový. A opravdu je velmi nutná ta trpělivost, kdyby víte, že ten výsledek přijde a je nutná ta péče o to, aby opravdu přišel. To znamená, ta péče o to, ty kroky dělat. Jo? To znamená, ta první věc, kterou bych vám chtěla říct, je, opravdu je velmi nutný být trpělivý. Prosím vás, přestaňte se peskovat za to, že vám něco hned nejde. Že vám nejde okamžitě zastavit negativní myšlenka. Že jste ujeli z té vaší osy. Že jste zkrátka neudrželi nějakou emoci, kterou jste nechtěli někomu říct, někomu ublížit. Že jste nevážili slova. Že jste nedokázali něco skorigovat. Je to normální proces. Ale pořád se starejte o to, aby to bylo lepší a lepší. Buďte trpěliví. Druhá věc, která je z mého pohledu zásadní, a možná, kdyby jsme se zamysleli nad touto jednou jedinou věcí do hloubky a opravdu poctivě jsme ji dělali, tak nemusíme dělat nic jiného. A je to, přestaňte si nadávat. Přestaňte se kritizovat. Přestaňte neustále na sobě hledat nějaké chyby.
Přestaňte si vyčítat, co jste v minulosti udělali nebo co jste neudělali, co jste měli udělat rychleji a nebo pomaleji, co jste měli říct a neměli jste to říct. Je to jedno. Stejně tak, jako jste dělali věci, které se vám dneska nelíbí, můžete dneska se rozhodnout, že budete dělat věci, které se vám líbí. Je to jenom na vás. Ta volba je na vás. Pokud dokážete k tomuto dát pozornost, pokud přestanete každou další myšlenkou se peskovat a nadávat si a přestanete přemýšlet o tom, co všechno jste pokazili a za co všechno vám vlastně lidi můžou něco vyčíst anebo vám zanadávat, anebo s vámi nebavit, nebo vás nemít rádi. Prosím vás, puste to z hlavy. Tak, jak tady jste, se všema těma chybama, o kterých si myslíte, že vám zničili život, ať už jsou jakékoliv. To nemusí být jenom věci, jako že jste někomu něco řekli, že jste někomu vynadali, že jste někomu ublížili, že jste na někoho zařvali, že jste něco pokazili, že jste něco nedostudovali, že jste něco ukradli, že jste se huntovali, protože jste třeba škodili svýmu tělu. Prosím vás, ať je to cokoliv, přestaňte se za to kritizovat a nechte to být. Protože vy, tak jak tady jste, tak jak se díváte, tak jak nyní mě slyšíte, jste dost dobří na to, abyste se mohli mít rádi. A jste dost dobří na to, abyste se právě teď mohli rozhodnout nejenom se mít rád, nejenom se milovat, ale zároveň se mít rád a milovat tak, jak teď jste, v tomto okamžiku. A od tohoto okamžiku můžete dělat jednotlivosti, kroky, den po dni, které z vás a z vašeho konání budou dělat prospěšnější závěry. Důležitý je ale přijmout se. Teď a tady, tak jak jste. Víte, hodně lidí si nadává. Hodně lidí nadává svému tělu. Jsou lidi, kteří užívají návykové látky. Možná někdo z vás, kdo se teď dívá, tak ví, co to je. Někdo pijete alkohol, někdo kouří, někdo bere drogy. Prosím vás, zamyslete se nad tím, protože pokud se vám to děje, pokud berete drogy, pokud pijete nadměrné množství alkoholu, pokud kouříte a pokud to nechcete dělat a v té závislosti se točíte pořád dokola, tak je to jediné sdělení. Nenašli jste prospěšnější způsob, jak naplnit svoje potřeby, jak naplnit svoje touhy, jak se cítit lépe. Proto lidé sahají po těchto berličkách, proto lidé sahají po těchto věcech, protože se jim na chvíli uleví. Ale bohužel jenom na chvíli. Spousta z nich má pocit, že tím smaže něco, co nechtějí vnímat, co nechtějí slyšet ve svém podvědomí, co nechtějí zkrátka cítit. A spousta z nich, pokud v tomto pokračuje, tak když alkohol vyprchá, nebo když účinek omamných látek vyprchá, tak jim dojde, že k žádnému smazání nedošlo, že se cítí mnohem hůř, protože k tomu všemu, co cítili předtím, se přidává ještě pocit viny. A tady je nutný pochopit, že vy se můžete mít rádi tak, jak jste. Vy jste dobří tak, jak jste. A to, že si teď ubližujete, je opravdu jenom odpověď na to, že hledáte způsob, jak naplnit svoje potřeby. K tomu ale potřebujete začít mít se rádi tak, jak jste. Ne až s něčím přestanete, ne až se vám něco povede, ale teď hned tak, jak jste. Je to stejný jako s jídlem, když se lidé přejídají, nebo když si jídlo odpírají, když si zkrátka škodí a mají pocit, že skrze to manipulujou se svými emocemi. To jsou nekonečné diety a nekonečné odpírání si jídla, aby to tělo vypadalo jinak, aby my jsme se mohli cítit lépe, aby my jsme před lidmi vypadali lépe, aby jsme se mohli mít víc rádi. Když se nad tím zamyslíte, tak to takhle nefunguje a nemůže to takhle fungovat, protože to jsou všechno vnější vlivy, které vás nějakým způsobem
pudí k tomu, aby vy jste si škodili a zároveň jste se za to měli víc rádi, ale tak to nefunguje. Tak naše duše nefunguje. My jsme sem přišli, aby jsme žili. Aby jsme žili a aby jsme se každou naší zkušeností učili a posouvali se dopředu. Ty zkušenosti, to jsou ty chyby, za které se často lidé osočují, často si nadávají a nedovedou je přijmout. Místo, aby byli rádi, aby jim poděkovali. Ano, možná jste někoho ztratili. Ano, možná jste kvůli tomu něco nedostudovali a děláte jinou práci. Ano, možná jste řekli někomu něco, co mělo nějaký účinek, který se vám ve vašem životě nelíbí. Ale je to možnost se posunout, je možnost si to uvědomit a je možnost teď s tím přestat. To je důležitý si pamatovat. Další věc, o které bych chtěla mluvit, je okamžitě zastavte vlastní negativní myšlenky. Okamžitě. Pokud nebudete umět zastavovat negativní myšlenky, pokud je necháte ve svojí hlavě, aby se tam množily, pokud celý den budete uvažovat nad tím, co vás trápí, co vás trýzní, tak se nikam nemůžete dostat. Vaše negativní myšlenky jsou něco, co je jako plevel v záhoně, ve kterém chcete mít hezké květiny. Pokud do toho podvědomí budete sázet plevel a budete ho množit, bude tam růst plevel. Ale pokud ho vytrháte, pokud se naučíte postupně každou vaši jednu neprospěšnou myšlenku zastavovat v zárodku, pokud se naučíte s nimi pracovat, jakoukoliv metodou, tak máte vyhráno. Každá vaše neprospěšná myšlenka, která k vám přichází, vám sděluje něco o tom, že se nemáte rádi, protože ji kultivujete, protože skrze ní roste váš pocit viny, provinění, sebekritiky, zvyšuje se nadměrný stres a všechno to má dopady na vaše zdraví. Ať už psychické nebo fyzické, to jsou nádoby, které jsou veskrze propojené. A pokud se nebudete mít rádi, tak toto budete dělat, ale ve chvíli, kdy se opravdu přijmete jako lidská bytost, ve chvíli, kdy k sobě budete milí a láskyplní a pochopíte, že všechno, co se dělo doteď, tady bylo proto, abyste si třeba právě teď uvědomili, že už to tak nechcete a že to pro něco bylo, mělo to smysl a vy se od toho můžete odrazit a jít dál, tak se začnete posouvat. Takže neprospěšné myšlenky je nutné zastavovat v zárodku a techniky, které to učí, těch je spousta. Z těch mých asi znáte žlutého slona a autobus, teď tam mám ještě časovou osu. Všechny jsou zdarma. Zdarma na YouTube, takže jestli chcete, najděte si je a naučte si je používat. Pokud se to naučíte a začnete tu pozornost dávat tomu, co chcete, místo toho, abyste neustále a neustále a neustále se zaobírali tím, co nechcete, váš život se změní. Poslední věcí, o které bych chtěla dneska mluvit, je laskavost. Víte, laskavost nemyslím teď jako laskavost k sobě, to je automatický, pokud chcete se naučit mít se rádi, ale myslím, buďte laskaví ke všem svým negativním programům. Buďte laskaví ke každému vašemu špatnému rozhodnutí. Buďte laskaví ke každé věci, kterou jste doteď nenáviděli a nesnášeli a s kterou den co den bojujete ve svojí mysli. Pokud to neuděláte, tak si pamatujte, že zdroj od vás slyší, že něco nenávidíte. Pokud něco nenávidíte, například nenávidíte svoje tělo, nebo nenávidíte svoji práci, nebo nenávidíte vztah, který zrovna máte a nedovete z něj odejít, tak ať už si najdete novou práci nebo nový vztah, anebo budete dělat cokoliv se svým tělem, tak zdroj a ta energie navázaná na tu linku té nenávisti a věřte mi, že dřív nebo později se to ve vašem okolí v té dané problematice objeví znova.
dokud nezačnete tu věc mít rádi, dokud nezměníte tady to svoje uvažování. To znamená, pokud něco nenávidíte, otočte to. Otočte tu rétoriku, kterou sami se sebou vedete, a naučte se to milovat. Naučte se alespoň vysílat myšlenku a slova o tom, že to můžete milovat. Naučte se to třeba tak, že si budete opakovat každodenně afirmační tvrzení: dnes budu moje tělo milovat víc, než jsem ho milovala v pondělí, nebo v úterý, nebo včera, nebo před hodinou. Pokud toto dokážete, tak se začne měnit ta energie, která kolem vás je, a bude vás to půdit z vaší duše, z vaší bytosti a inspirovat ke krokům, které vám budou ukazovat další a další a další směrovky a nástroje k tomu, co chcete. Já bych byla moc ráda, kdyby teď, jak tady jste, jste se rozhodli, že to zkusíte změnit. Já bych byla opravdu moc ráda, kdyby každý jeden z vás se rozhodl se mít rád. Kdyby každý jeden z vás pochopil, že naučí-li se přistupovat k situacím, které ho štvou a které ho točí a které ho deprimují, s laskavostí a s nadhledem toho, že vy nemůžete ovlivnit chování druhého člověka, ale můžete ovlivnit to, jak vy to budete vnímat, jak vy to přijmete anebo nepřijmete, tak se váš život začne měnit. A těch případů, které ve své praxi vidím, je nespočet. Takže zkuste se začít mít rádi. Pokud nevíte, jak na to, tak na mém webu barboraenglišová.cz je ve složce zdarma spousta nástrojů, jak můžete začít. A pokud máte pocit, že na to nechcete být sami, tak vám sem dám i link a můžete se přidat k naší klubové cestě. Ale jak říkám, každý z nás má potenciál a pokud budete chtít a pokud se proto opravdu rozhodnete, tak to zvládnete. Mějte se krásně.